Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, abys hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli jsem tam. Šel jsem na ně z baseballku a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito, sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavila Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, Joe, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Dej to hned pryč. Ale no jo. Jseš strašnej posera. Fajn, fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhoděj rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Eddiemu.
Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě vožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty se bobereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat. Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbej nápad. Hej, Joe, tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný, nebudeš ji potřebovat a teď jdem. Vezmem si moukáru. Dobře, budu řídit. Hlavně po cestě do ničeho nevraž. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny? Jo, budem dělat malej ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. No tak, řekněte mi to, co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dele, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležitý. Čím míň toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, už se právě nebudu na nic na ptát. Vy ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Fajn, tady je hotel. Vjezd do garáže je na druhé straně. Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn, Vito a já půjdeme dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budeme potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů a hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bysme nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti.
No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasraný hlídač. Ale do prdele je to zavřený. Ten blbec nám to měl nechat otevřený. Teď budeme muset počkat, až se ten kreten objeví, kurva. Dostaneme se dovnitř někudy jinudy? Můžeš to zkusit, ale já si tady chvíli počkám. Jen pro případ, že se ten blbec objeví. Zasranej lenoch. Víte tým Blau? Jo. No tak kde on? On jde na kouřovej pauza. On furt na kouřovej. Jo. On Magor. Jo. Teď já dělám i jeho práci. Tohle je na hovno. Jo. Potřebuješ s něčím pomoct? Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasranej pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Hej, vy dva, pojďte sem. Uklíďte ten zasranej bordel, opičáci. Uklíďte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce. Tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepozná. To kurva doufám. No na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. Nechtěl byste v sobě mít i něco jiného italského? To bylo ano? Těhle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? To jo, ten bordel. Já vám to nějak vynahradím. Tak jo, pojďte vy dva. Trvám na tom, cítím se hrozně trápně. Ne. Bude to jeden z chlapů, co tu byl, tak zakopnul a spadnul. Chudák praštil hlavou přímo do podlahy. Asi pětkrát nebo šestkrát. Takže teď je to celý zasviněný od krve a za chvíli nám má začít schůze. Tak ty sračky rychle uklidte, mrzkněte sebou. Šuráci skurvený. Hele, klídek, jo, už tě dlouho otravovat nebudou. Jo, pojď mi píchnout. Do prdele.
kurva. Žlutá, modrá, plus k plusu, červená a dohromady. Mínusu, sakra, modrá. Výborně, fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. Přestaň to flákat a mákni. Aha, tak už jste hotový. Tak se seberte a zmizte. Fajn, teď na střechu. Jo? No, a chlap se ptá barmana, kde jste to sehnal? Ha, to je úžasný. A barman na to, no, já mám kouzelnou minci, splní vám jedno přání. Chápete, ne? Tady zčasíte, jak se řekne rozrušně. Hej, šéfe, řekněte nám ještě jeden. Hej, šéfe, vy jste měl být komediant. Tak jo, ještě jeden, ještě jeden. Tak jo, chlápek jde po ulici, jo? Narazí do nějaký štětky a ta na něj, hej miláčku, udělám ti cokoliv, co budeš chtít, co tě napadne, za 20 babek. Ale můžeš to popsat jenom třema slovama. Hele, tři slova. Tak jo, chlápek přemýšlí a pak říká, vám to. Tak jo, baby štětka na něj, co to bude? Už začínám být strašně nažravená. No a chlapí podá 20 a povídá, vymaluj mi barák. A já chci mít za 40. To je Clemente. Mohli jsme ho sundat, kdybych měl bouchačku. Jo, a za 2 sekundy na to bys byl jak cedník. Klídek, drž se plánu. Sakra, není jsem zvyklý na takovou námahu. Proč tady kurva je tolik zasraných schodů? Mám tě snad vodný? Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Kde jsi to sakra? Vleze se do něj 23 nábojů, výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle 2 kousky. Díky. To nic, musíme se dostat k té umývací plošině, pojď. Oba dva, to byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se, to nebo ti prdnatnu to šmá. Klementého chlapi. Kurva. Tak je vyhneme. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Hej, co tady kurva dělá? To tam je! Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Tohle tě naučili v armádě? Jsem nejlepší.
Dávej si bacha, může jich být víc. Z tebe mrtvá, hajzle! Cílíš hůz jak moje ségra. Snad nás nikdo neslyšel. Ale hovno, takovýhle baráky mají odlučněný okna. A jsme tak vysoko, že to nemohl slyšet ani nikdo na ulici. Pojď, musíme najít tu umývací plošinu. Co tady vy dva sakra děláte? Ještě jsem dnes... A to prdele. Pane bože, tak jo, nestřílejte, udělám, co řeknete. Fajn, dej ruce za záda, neublížíme ti. Tady máš kobercovku, spoutej ho. Můžeš být rád, že máš takový štěstí, ostatní jsme museli postřílet. Fajn, poles, čeká nás práce. Hele, kolik toho drátu máš? Dost. Kolik je dost? Dosáhne to až na střechu? Jasně, že ne. Vyjedeme jedno nebo dvě patra a spustíme to. Už jsem myslel, že začínáš být chytrej. Cože? Tohle je šílený, co když nás to sundá taky? Ale hovno, ani to neucítíme. To doufám, jestli z tohohle krámu spadneme, tak zdechneme dřív, než dopadneme na zem. Tohle je to správný patro. Vy to popadni stěrku a začni mít v okna, ať to nevypadá podezřele. Já musím připojit dráty. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Co to kurva je? Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchám. Někdy seš jak retardovaný. Ah, co to?
do prdele. Bože, málem jsem si nachcel na boty. To je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený zakončený. Co to kurva? Joši. Ten má štěstí, hajzl. My hajzlové. Kurva, nesmí nám utít. Zamluvi to. Hej, nadělali jsme pořádný bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Ne, já se nic neudělal. Asi mu naředili Martíny. Tu na to. Cílíš mu z pacha za tu skleněnou zdí. Sundej chlapa se tam. Jdou pak sadu, jak dají si chválku. Tebe bych nechtěl vysvět. Hej, nadělali jsme pořádný bordel. Jo, ale ne dost velký pohyb. Ne, já jsem nic neudělal. Ne. Nebo asi mu naředili Martíny. Jdu na to. Kurvalý to neumí, to se pěkně prv, na to sklenělo zůst. Tebe bych nechtěl nasa. Sundej chlapa se zamotal. Co pak, debile, bojíš se? Houbaš to, že je kvalitní chlap, jsem nejlepší. Kolik dobrýho chlapu a ten debil. Jestli to bylo zkoušené v ruce, tak tě zastřelím sám. Kurvalý to neumíš? To se štětně potřebují, veze mi to. Já si beru pravou stranu. Uvidíme se příště, debile. Píchni mi trochu. Střílíš hůz jako je ségra. Kurva! Do prdele, tudy Vito, tam neprolezeš! Tebe bych nechtěl nasa. A kurva, spustil se protipožární systém. A to já jsem si kurva myslel, že prší. Debile, cestu vodu ne... Rychle, pane! Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři... Dva... Co se to tady děje? Vypadněte, paní, proti vám nic nemáme. Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Dej toho hajzla na ochozu. Kurva, když to neumíš, tak to se všechně vprdeli. Dostanu tě. Bacha nahoře. Cílí hůz jako je seger. Au, ten buzerant tě trefil, hajzlo. Dostanu tě. Vito, pohni sebou, musíme pomoct Martimu. Marty, ne, kurva, oni ho zabili, je mrtvej, Vito. Hej, Joey, musíme skurvený. Zmizet, pojď, teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jeden, jako zmrzavý.
myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové. Fajn, mají dvě kary. Jestli se rozdělej, sleduj auto s Klementem, ne to druhý. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav pokočku. O to se nestarej, jen jeď za Klementem. Je v té černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči, vole. Tu na to. Bude s tebe mrtvá, hajzle. Snažím, Joe. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo. Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co? Haló? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Klement? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá nedělej. Cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. Si to na mě. Čuj. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takový věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal zo, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo, jo, jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto.
Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho vožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvíjí si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. Konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spár panáků, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty. Pustím vás ven. Na tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty seš úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři, kurva, hubou, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu.
Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Ale dobře.